Je to? Okay, bych chtěl zkusit kladivem nebo něčím, víš? No, to tam to je přikurtované, ale kousek by to tak stalo. Tak, super, šikovný. Je to. Tak. Je to Vojto od tebe. Dneska se dělá pořádek. Převaží se polní kuchyň. Z Buda do Brube, z 21 na 22. Takže vidíte, že je co dělat, váží to na celý 200 kg, sranda. Jsme to opatrně, doufám, že se nic nestane. Že to bude stát za to, takže víte, že tady se fakt opravdu nenudíme. Takhle vypadají velké pořádky. Se vyhazuje všechno možné a dělá se pořádek. Pojďte se, člověk se dokáže trošku i zapotit.